Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Ježíš řekl svým učedníkům: vy jste sůl země. Jestliže však sůl ztratí chuť, čím bude osolena? K ničemu už se nehodí, než aby se vyhodila ven a lidé po ní šlapali. Vy jste světlo světa. Nemůže se skrýt město položené nahoře. A když se svítilna rozsvítí, nestaví se pod nádobu, ale na podstavec, takže svítí všem v domě. Tak ať vaše světlo svítí lidem, aby viděli vaše dobré skutky a velebili vašeho Otce v nebesích. Slyšeli jsme slovo Boží. Bratři a sestry, Ježíš v dnešním evangeliu ukazuje smysl poslání každého křesťana. Co pak to je? Nebát se být, tedy být tím, kdo je nesmírně obdarován poznáním Boha. Tato skutečnost totiž dává chuť, dává šťávu světu a přináší světlo do temnoty. Jsem pro druhé pokorně, tedy pravdivě a neokázale, solí země a světlem světa. Nesnažím se někdy až příliš splynout s davem. Jsou otázky, na které vás nechám odpovědět. Světlo víry nám nedovoluje zapomenout na utrpení světa. Kolik je mužů a žen víry, bylo trpícími prostředníky světla. Tak jako malokusný pro svatého Františka z Asízy, anebo chudí lidé z Kalkaty pro svatou matku Terezu. Ti porozuměli tajemství, jenž je v nich ukryto. Jistě neodstranili všechna soužení trpících, když jim byli na blízku. Ani nemohli vysvětlit každé zlo. Víra není světlo, které rozptýlí všechny naše temnoty, ale je svítilnou, jenž vede naše kroky nocí, a to nám pro cestu úplně stačí. Bůh neposkytuje trpícímu člověku argumenty, které všechno vysvětlí, ale nabízí svou odpověď v podobě doprovázející přítomnosti, v podobě dějin dobra. Jim jsou svázány s každým příběhem utrpení, aby v něm otevřeli právě onen přístup ke světlu. V Kristu sám Bůh chtěl sdílet s námi tuto cestu a nabídnout nám svůj pohled, abychom v něm spatřili světlo a sami se stali světlem pro tento svět. Ale kde brát sílu pro tak náročnou službu světlonoše? Je nutné se neustále obnovovat tím, že budeme pravidelně brát Písmo svaté do rukou, žít z Eucharistie, ze svátostí a i v tom každodenním shonu nacházet alespoň chvíli pro pravidelnou modlitbu. Nezapomeňme tedy na tyto tři věci. Tedy evangelium, Eucharistie a modlitba. Díky těmto nesmírným darům našeho Pána se můžeme obnovovat ne podle světa, ale podle Krista a následovat ho na jeho cestě jako nositelé světla tohoto světa.